Těšilo mě. To jsou panorámata. Pánové, je to hnus. Ale zatím, když napojí na tu stálu, když po těch kramů se stála, je jak ze slibu. Jo. Já vím, no. Ale já se tady držím na rukách, víš? Dáš si odsetku? Ne, hele. Já si neodpočinu. Musíš. Musíš. Dáváš si odsetku, odpočin si, jinak tě budou bolet ruce. Tak právě mi teď vypadla odsetka. Jak vypadla? Z oka. Tak na to ještě, hele. To máš jí? Jo. Jo, paráda. Ty se prostě trkala, musíš tomu věřit, ono ti to všechno udrží. Jsi třikrát jištěná. Jsi třikrát jištěná. A nesedej si, natáhni nohy a opři se do toho dozadu. Pust ruku, pust ruku, pust ruku. Pust se. Ty tomu nevěříš, ty máš pořád strach. No. A teď si jenom stoupni a opři se do toho dozadu. Máme to těžší než si první. Tady je. Ale či já to vybrovat celkem? Jo, Jo, já už jdu, no. Moment. Nepospíšej na nás. Co? Nepospíšej na nás. Jo. Tak co? Chvilku. My si tady uděláme hezkou chvilku. Mně ještě vyberou trochu nohy, tak chvílu. Jak to šlo ten mostek? Hele, dobrý, když jsem se dívala do skály. Gratuluju. Díky. Taky děkuju. A díky bohu, že je tady tohle, a že si chvilku člověk odpočíná. Jasně, jasně. Super, fajn, paráda. To je výhled, tyjo. No. Hej, výhled je přímo. Jak to bylo uprostřed? Hej, Jakub, bylo to úplně super. Jaký ten žebřík s tou jednou rukou takhle? Jo. A on vibruje ten žebřík. Jo, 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 to je normální. Bum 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 b
Sakra, proč tak zemí?